Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 77, 8, 29, 7, 41, 78, 13, 51, 19, 14, 62, 6, 21, 12, 42, 60, 74, 38, 44 a číslo 63. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 8, 6, 6, 7 a 2. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.